Ahoj, tady Tomáš Sobel. Mám pár tipů ohledně práce se soubory. A primárně, jak archivovat data a jak pracovat při předávání souboru někomu jinému. Jedna ze základních věcí, který jsem se naučil ještě před strašně moc lety, když jsem pracoval v něčemu, čemu se kdysi říkalo MS-DOS, bylo, že jsem nepoužíval mezery a diakritiku v názvech. O co jde totiž? Různé systémy uh, pracují s českou diakritikou různě, protože těch diakritik různě po světě je víc. A když já si uložím něco u sebe na Macu a pak to chce otevřít někdo na Windows, tak záleží ještě na tom, jakou verzi Windows má, tak se může stát, že názvy souboru nebo složek se rozbijou když tam bude použitá diakritika a mezery. To stejné se může stát, pokud nahrávám soubory někam na server, odkud je pak potřebuji stahovat, nebo je ukládám pro použití na webu. Česká diakritika a mezery zase dělají problém. Jak to řeším? Jednoduše. Když se vytvořím novou složku, A v ní bych si chtěl vytvořit adresář. Tak opravdu není dobrý nápad pojmenovat i takhle. Na mým počítači to bude fungovat, ale může se taky stát, že když budu mít udělanou zálohu a budu potřebovat počítač obnovit z té zálohy, tak se podobné věci prostě neobnoví. A tak já jsem se rozhodl tu už kdysi řešit tak, že místo podobného názvu použiju jen takhle. V těch názvech se dají použít podtržítka a pomlčky. Pomlčky oddělují spíš věci, které nesouvisí. Podtržítka jsou v podstatě náhrada za mezeru. Pokud pojmenuju soubor takhle, tak ta pomlčka, tedy lépe řečeno mínus a podtržítko, jsou poměrně univerzální znaky, které se zobrazí ve skoro všech systémech, s kterými jsem se za posledních 30 let potkal stejně. To je první část. Nepoužívat českou diakritiku v názvech souborů a složek a nepoužívat mezery. Protože při různým kopírování se může stát, že se ta diakritika nebo mezery rozbijou a pak mi ty soubory nebudou fungovat, nebo nebudou fungovat správně. Dělá to víc problémů než užitku. Druhá věc, kterou jsem se naučil, když jsem kdysi začal fotit na digitální zrcadlovku a tam měla poměrně hodně dat, bylo, jakým způsobem archivovat svoje soubory, respektive archivovat ten nafocený materiál, který má poměrně výrazný množství dat a potřebuju se zorientovat v tom, jak pracuje. Když to ukážeme zase na příkladu. Pro mě osobně je nejlogičtější způsob archivace pomocí data. Já si tam nepíšu samotné názvy projektů, možná do pomlčky, ale základem složky, která má sloužit pro archivaci, je název postavený na daném dni. A máme tu ale v češtině takovou trošku komplikaci. V češtině u nás se správně píše datum tak, že dnes máme 1. 7. 2020. No, Takhle pojmenovaná složka má jeden problém, který jsme si říkali před chviličkou, a to je ta mezera. Ale druhý problém nastane ve chvíli, když přidám 1.12.2020 a seřadím si soubory podle názvu, tak se mi stane, že všechny první dny v měsíci mám dohromady. Všechny třetí dny v měsíci mám dohromady. A tak dál. Takže pokud přejmenuju to názvo sloví, tak, abych měl 2002, 07, 01 a 2020, 03, 30, tak se mi ty složky zařadí správně. Takže... Já jsem už před lety přešel na tenhle systém. Dá se to částečně zkrátit, pokud nemám data do roku 1990, před lety 1999 včetně, tak můžu použít do těch názvů souborů jen 20.03.01. Pak ale samozřejmě musím mít úplně všechny ty soubory pojmenované stejně adresáře. Nesmí se stát, že budu mít ten zkrácený datum s tím prodlouženým. Výhoda potom je, že ať s tím dělám jakýkoliv psí tak jsem schopný se v tom vyznat. No a pokud potřebuju, abych se v tom vyznal ještě líp, tak si můžu udělat pomlčku a dát si tady zakázku Wood třeba. To je jedna z firem, pro který, se kterou pracujeme, která vyrábí loutkové divadla a dřevěný hračky. A tímhle způsobem já jsem schopný si zazálohovat svoje fotky. Když to potom ukážu v praxi, jakým způsobem mám já potom uložený svoje soubory konkrétně, tak na Dropboxu mám třeba složku RO, kde jsou čistý data. A tady je vidět, že. Já používám ten zkrácený časový údaj, protože jsem v podstatě před lety, před rokem 2000, nefotil digitálně a nemám tedy tak starý data. A pokud bych je měl, tak bych je musel nějak jinak odrušit. Takže trošičku jsem si hodil klacek pod nohy, ale předpokládám, že tak starý data mít nebudu. A tady je krásně vidět, že mám data z roku 2017, data z roku 2019 tady někde bude možná jedno jediná složka z roku 2018 a tady je složka z 27.6.2020, ve které, když se podívám, tak mám třeba tady uložený focení, co jsme dělali pro kreativní kreatury, trička a merch, který jsme chystali. Takže já si můžu tu složku pojmenovat jako kreativní kreatury, merch trika. A teď budu vědět, že tady v tom 27.6. že jsem tam měl trička na focení a pro kreativní kreatury. Podobným způsobem si zálohuju data z Audia a to konkrétně tam to mám rozdělené ještě podle to jsem se nechal inspirovat Casey nejstadem a mám to rozdělené podle zařízení. Takže v audiu mám samostatnou složku pro Zoom H1N, což je ten ruční rekordér, který uh, používám pro nahrávání nejčastěji v terénu, protože je tak malinka, takže se mi vejde do úplně kterékoliv kapsy. A v něm teprve mám rozdělený data do těch samotných dnů a let. V rámci Audia ještě používám takovou vychytávku, kterou jsem se naučil na české databance Ruchy.cz, která by mohla dělat někdy problémy, ale ty čárky celkem fungují. Kdy jsem se naučil do názvu těch souborů, tady u toho Audia je to ten systém z Japonska, který vyvinul Zoom, respektuje moje nastavení, takže jsem se nastavil pojmenování souboru jako rok, rok, měsíc, měsíc, den, den, pak je to hodina, hodina, minuta, minuta, vteřina, vteřina, pomlčka a teď tady mám exteriér, čárka, Adela, čárka, dítě, čárka, křik, sekačka, ještě by předtím mělo být ruchy. Tak a tímhle způsobem potom můžu v těch souborech i poměrně jednoduše vyhledávat. Nejsou tam mezery, není tam není tam diakritika, takže i když takový soubor nahrajou někam na web, tak bude s největší pravděpodobností fungovat. Ještě malý protip pro nahrávání soubory na webhosting. Je rozdíl, jestli mají soubory malé a velká písmenka, takže pozor na to. A některé systémy pro práci se soubory na webu překonvertovávají ta velká písmenka na malá, takže když tam něco nahraju a divím se, že mi nefunguje ten název úplně přesně tak, jak jsem měl já, tak si potřebuji zkontrolovat, jestli náhodou nedošlo k záměně některých speciálních znaků. Třeba u našeho serveru by pravděpodobně došlo k náhradě čárek za pomlčky, protože je to speciální znak. A zároveň by se všechna písmenka nahradila za malá, takže i v té příponě by se nahradilo to písmenko za malá. Kdybych se pokusil přistoupit k tomu souboru s velkými písmenky, tak by to nefungovalo. To je všechno ohledně archivace. Já si vždycky tady tyhle ty data odsypu na Dropbox, počkám, až se odsynchronizují a pak teprve začnu mazat, abych měl jistotu, že v následujících 30 dní díky záloze Dropboxu, kterou si platím, se dostanu i k těm smazaným věcem. To je v tomhle typu o archivaci a práci, základní práci se soubory všechno a u nějakého jiného typu nebo videa kreativních kreatur Ahoj.